Takže jdeme na to. Ne mě, tam Mami, já už ho nemůžu vyfotit. Já už to natáčím. To je krásný dům. Uvidíte? Taky vám necháme překvapení. Ale je krásný, že ano? Mně teda osobně celý. Tak pojď. Tak jdeme. Já jdu první. Ahoj! Stávej, Slovenče. Oslavenče. Tak první běžte. V trenkách. Všechno nejlepší, hodně štěstí, zdraví a hezky se myslí. Nebo týpečky. Děkuji. Mami, teď podrž tablet. Podlož to. Všechno nejlepší k narozeninám. Ano, asi tě moc nepřekvapím. Ale všechno nejlepší k narozeninám a všechny dobrý SMSky. Čokolády. Děkuji. Rozbalit. Ochutnat. Neskákej. Je prdlou? Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Já to nechci. Doneseš ten zbytek, Barry? Barry, doneseš ten zbytek? Jo. Nenatáčej. Děkuji. Tady máš ještě dárek. Co to máš? Kde? Tam. Krabičku. Ano, od telefonu. Dobrý. Tak jo. Jsi rád? Jo? Jo? Co teď ty? Jste taky rádi. Tak jo. Tak pozdravte. Nazdar. Pro Lucu. Já to najdu někde na Facebooku. No právě, že to tam nejdeš, no. Tak pozdrav. Pozdrav. Nazdar. Ahoj. Taky. Dobrý, Barry, jo? Tak čau.